Takže, milí přátelé, já vás vítám zpátky u hry Big Game Hunter pro Hunds. Nebudem to na začátku příliš dlouho protahovat a rovnou se pustíme do dalšího úkolu, který tady na nás čeká. A je to poslední úkol, takže se podíváme, co se po nás bude chtít. Budeme potřebovat vápničku a tuhletu, brokovnice, jo, jasný. Takže budeme muset ulovit dva jeleny z 50 jardů pomocí kulovnice, respektive brokovnice. Tak to jsem zvědavej. Nastavíme si čas, 8 hodin. No, dáme 12. Ať máme trošku jiný jinou dobu. A jdem na to! Jsem sám zvědavej, jak se nám tenhle ten poslední úkol v této lokaci podaří nějako udělat nebo ne. Já si ještě nastavím stopky. Hned to bude. Tak a můžeme se vydat na naší loveckou výpravu poslední v této zóně, kterou jsme si tady takhle vychutnali v těch posledních videích. Minule si vzpomínáte, tak se nám dařilo na výbornou. Tak doufám, že to tentokrát bude podobný. Tak, já koukám, kde by mohli být a zatím koukám, že se asi bude muset vydat na druhou stranu. Tady odsaď tam nebude, to až musím až tamhle dozadu. No. Nejhorším tady cestou někde potkáme nějakou kořist. Akorát jsem se ještě nepodíval, aha, jo. Dva tyhle ty jeleny ze vzdálenosti 50 jardů. No, s vábničkou by to nemuselo být tak obtížný. Jestli si vzpomínáte, když jsem plnil tyhle ty, tenhle ten podobný typ úkolu na začátku, když jsem to začal točit, tak to byl vždycky hrozný problém, než jsem přišel na to, co dělám blbě. Samozřejmě bylo vždycky potřeba si je přivolat vábničkou a tady už jsem nějaký vyplašil. Nedá se nic dělat. No, tak jsem teda zvědavý. Támhle nám něco běží v dálce. Aha. Ty nám utíkají někam pryč, ale my to je jedno, my půjdeme za naším checkpointem, nebo waypointem, který jsme si tady vytyčili. Jsme v nějakým vyschlým řečišti. A už se těším na to, až tuhle tu oblast opustíme a podíváme se do té poslední oblasti, co nás tam bude čekat. To jsem sám zvědavý. Snad tenhle ten úkol nějak nepohnojím. Aha, tady neprojdu. Abych to zbytečně neprotahoval. Podíváme. Jo, my chceme jít tadyhle k tomu. Aha, a to je tamhle, na tom kopečku. Aha. Tam mě nepřijdou, protože to je jasný, tam by foukal blbej vítr zrovna. Tak co je to tam? No ale ty seš pěkný. Ty bys mohl přijít. Aha, je tam. Tak jenom si ho přilákat na 50 jardů a vyčkat vhodné příležitosti. Tak pojď. No a kouká na mě a moc mi nedůvěřuje. A to vypadá, že není ten hlavní, protože už znejistil. Moc se mu to nelíbí.
A pak je daleko. 90 jardů, no tak to je hodně. A úplně ho to vyplaší vždycky, to je zajímavý. To mě není úplně jasný. No a už prostě podezření, už tuší, že se na něj chystá nějaká léčka. Takže to není jen tak tady. To jsem si myslel, že to bude snazší, ale... Stay flexible on your approach. The wind could shift and make a shooting spot unusable. Teď oni odcházejí a... Ještě se vám změnil vítr. Ale tamten je furt někde tamhle. Ten je tamhle, až někde za tím kopcem. Ale on nejde ke mně prostě. Tam někde je, ale... Tyhle ty mě zatím utečou někde, to je v háji. Jak je daleko? 67 jardů. Hele, tamhle je. Ale to není žádný ten velký samec, který by člověk si říkal, že by vedl to stádo. To tam ten měl větší paroží. Tak počkáme, až přijde ještě kousek. Tak už je to pod 50 jardů. A teď držte palce, protože s tou brokovnicí to nebude jen tak. No, tak to jsem zvědavej teda. No, pěkně teda. Ale mozek mu to nezasáhlo. Ale teda na to, že jsem to střílel s brokovnicí, tak to je docela pěkný zásah. No, teda mezi nohama zase mu to prolítlo. No, tak tohle už by mohlo. Ajajajajaj, ano, plíce ty mede. Tak tohle to je devastující zranění. To teda... Chudák. Samozřejmě zásah do žaludku je pro to zvíře nejbolestivější. A taky je za to nejvíc... Tak je za to nejvíc stržených bodů. To už jste samozřejmě mohli vidět z těch předchozích videí. Když zasáhnu zvíře do žaludku, tak mě to strhne nejvíc těch kreditů, který z toho jinak bych mohl získat nějaký nebo vytěžit. No. No, minus 100, tady to je vidět. Ale za plíce 200, takže nakonec mám 100 kreditů získaných. Ale... Aha. Tak teď jsem teda, nevím, co jsem udělal blbě, protože bylo to pod 50 jardů. Tak to teda nevím, proč ho to nezapočítalo. Nejsem jistý, jestli to bylo vůbec to správný zvíře, který jsme měli střelit. Já jsem se zase nekouknul při tom dalekohledem, co mi to tam psalo, no? Tak to jsem taky trouba. Ach, to nebude úplně jednoduchý, jak jsem si říkal na začátku. Aha, tam něco je. Tak se nějak přiblížit k tomu posedu. Ty jsou někde tamhle. Ale neozývá se. Jo, je tam jeden, je tam. Tak si sednem na posed. Tak kde pak je? Fouká blbej vítr teda, ale... No ale tak proč mě to nezapočítalo teda? To jsem nepochopil. Je to teda vůbec to, co mám ulovit?
No je to on. Tak teď to je určitě míň jak 50 jardů. Ježišmarja. Nice and clean. Zásah do levej plíce, ale utek mi. Měl jsem možná zkusit střelit do hlavy, no. Budem ho muset vystopovat, nedá se nic dělat, ale bohužel to k tomu lovu patří, no. Že se člověk takhle naběhá. Ale byla to ta... ten jelen, kterýho jsme měli střelit, to... ukazovalo správně mě. Tak si nejsem jistý. Co furt dělám špatně. No. Možná po mně chce, aby ho trefil čistou ranou, nějakou takovou rozumnou, aby ho... Tamtoho jsem střelil do toho žaludku a to nebylo dobrý, no. Tak, teď se podíváme, kde jsme vůbec a kam bychom se měli přesunout. Fouká nám blbej vítr. Stay alert for shifting winds. Keep downwind your target. Zkusíme to tady nahoru na ten kopec. K tomuhle posedu. Jenže tady se zase nedá nějak dostat a to musí nás celý obejít. To je blbý, no. Třeba možná tam bylo, že jsem ho měl trefit... tady to nepíše. Jestli ho mám trefit z posedu nebo z nějaké pozice jen tak. No ale vypadá to, že tady asi není nic. Že sem jdu víceméně zbytečně. Ještě jednoho potřebujem. Aha, a už mě... Aha, co je to tamhle? Hele, tak do toho bychom mohli, pokud se nám podaří... nějak dostat k té skále, aby nás neviděli. Možná k tomu posedu. No, nevím, jestli by to dalo na tu vzdálenost tady přes tu skálu. Hele, už jde. Kolik to je? No to je tak akorát, jo, 47 jardů. Tady u toho keře. Bude tak na hraně, tak nevím, no. Uvidíme, jestli si nás to sem přijde nějak obejít, nebo ne. Jestli přijde nějak blíž. Jestli se nechá zlákat naším voláním. Jo. No, pravda, že jako... Nevím, jak to v reálu chodí, nikdy jsem se nad tím nějak extra nezamýšlel, ale asi to takhle prostě funguje, že když umíte správně zatroubit na tu vábničku, tak on vám prostě přijde až k vám. Jestli myslí, že jste jeden z něj, jeden další jako jelen a vy tam na něj místo toho čekáte s flintou, no. To by mě zajímalo, jestli to v reálu takhle funguje, to mě schválně, pokud to teďka sleduje nějaký myslivec, tak mě řekněte, jestli to tak opravdu funguje. Že by se takhle nechal zlákat. Snadno. No, že on přišel, ale teď je zatím šutrem, tyjo. Tak kam jdeš teďka? Jdeš blíž, anebo už jdeš zase zpátky? Tak, pěkně. No to je 27 jardů. Rychle nezaváhat a střílet. Než mě zaleze zase někde. To bude zase do žaludku. Sakra. To jsem teď zvědavý, jestli to započítá. No, nebudem střílet do něj a jdem ho vystopovat. Ale ten daleko neuteče. Tamhle mě běží přímo před oči. A to jak uhnul, to ještě má energie dost. Ale vy už se určitě těšíte, až se podíváme do další zóny, a já se taky těším. Mě běží někde tam let, jo.
To obíhá celou mapu, ne, tyjo. A už spadnu. To je parádička. Jinak, jak jsem říkal v minulém videu, pište mě, co bych mohl začít po tomhletom točit dál. Protože já vím, že spousta let's playerů má rozjetých spoustu her a mě to a popravdě tohleto moc zase se mně nelíbí. Já radši, když rozjedu nějakou hru, tak ji pak chci zase dojet pěkně do konce. Nechci prostě být jako ty ostatní, kteří něco rozehrajou a pak to ani nedohrajou do konce, protože mají rozehraných dalších 10 her. Takže já se tady tu hru pokusím pěkně dohrát co nejdřív. No, výborně. Pokusím se to dohrát co nejdřív a pak se pustím do něčeho dalšího a začínám opravdu hodně přemýšlet o tom, že bych zkusil ten Danger Hunt, což jsou taky zvířátka, ale zároveň je to zase podstatně akčnější než tohleto. Je to taky od Cauldronu. No, tak uvidíme. Každopádně, tady v té lokaci jsme si splnili už všechno. Tady mě ještě potom zbývají nějaký ty vlci, ale to si nechám spíš mimo záznam, to teďka nebudu hrotit. A my se přesuneme tady do té poslední lokace. No, paráda. Button up tight, friend. You're about to experience some of the roughest, wildest country on the North American continent. The northwestern wilderness is a cold and unforgiving hunting ground. No, to jsou teda parohači, teda. Out here, food and shelter are in short supply, and large predators pose a constant threat. Média, ten nemůže chybět nikde. The game animals in these parts are warier and tougher than their southern cousins. The snow and mist can mask your movements and help you cut a trail, but the shifting winds and icy ground cover can just as easily reveal your position to every critter in the county. Keep in mind, we're not the only hunters hory, in this panečku. Area. The grizzly loves a juicy elk steak grizzly. As much as anybody, and I expect the big brown bears will be on the prowl today. Tyjo. Jo, tak tady toho bude dost. Tady toho bude a asi bychom se měli teplejc oblíct, protože tady to vypadá, že si užijem i nějaký sníh. No, tak to bude. To bude zážitek, tyjo. A já mám v banku 138 224 kreditů, no tak měli bychom si koupit ještě nějaký speciální vybavení. Tak co to tady máme? Aha, to je ten elk. To je ta poslední vábnička, co jsme tam na ní koukali, co ještě nám koupenou. Takže to si určitě koupíme, aby jsme na ně mohli jít. Hele, a tady je blacktail, to je nějaký jelen. Čili černoocasý jelen. Tam byly furt bíloocasý jeleni, tak tady bude černoocasý jelen. Tak to bude zajímavý. Jo, méďa béďa. Takže to je grizzly. To asi nebude úplně méďa béďa. No, tak tady to vypadá, že tady máme tři druhy zvířat. Tak to jsem zvědavý. Tak co si máme dát pro začátek na rozehrátí? Jednoho grizzlyho? To asi nebude úplně jednoduchý lov. Tady budeme potřebovat nějakou speciální zbraň 338. Tak se podíváme a mrkneme na to. Jo, tohle tam mě láká, ta vypadá zajímavě. Aha, a 338 to je tahle ta puška nějaká. Tak to jsem taky zvědavý. A co ještě nemáme? Tady ty dvě? Tak to koupíme, 40 tisíc, to není moc. K tomu si dáme náš oblíbený puškohled, který jsme si koupili za těžký prachy. 6 až 12 krát. A nějakou speciální munici, tyjo, za 20 tisíc. A jenom 3 náboje, a je. No, tak to nevím teda. Ale jo, radši půjdu do téhle speciální munice, protože nemá cenu riskovat, že ho nezraním tak, jak bych potřeboval při zásahu. A asi vyměníme i tohleto a vememe si náboje navíc, protože to teďka potřeba nebudem. No, tak jsem zvědavý teďka, jak to bude. Nastavíme si čas. Máme 7 hodin nebo 12 hodin. A 8 hodin, to bude taky neutrální. A jdem na to. Teda, ale to je medvěd. Ten bude asi víc nebezpečný než tam ten černý medvěd. No a hned se mi tady pasou nějaký... panečku. Jsme si mohli jednoho ulovit hnedka na začátek, když nám tady takhle pěkně se pasou.
Za kolik pak je? Za 169. Tak si aspoň zkusíme tuhle tu zbraň našinovou. Jo, panečku, já si to ale můžu přiblížit ještě víc. No ta už je daleko přesnější, to si můžete všimnout. Kdyby mě ukázal hlavu, tak mu dám headshot, raz, dva. Ten kroužek je daleko menší. A tady stojím a oni mě nevidí, oni se tam v klidu pasou. Nebo bych mu mohl taky zasáhnout páteř, ale to nevím, jestli bych se trefil. Já je zkusím trošku poplašit. Tak. Kde pak seš? Tady. No, podívej se takhle pěkně. To jsem zvědavej teda. To je trošku vedle. To jsem říkal, to jsem trošku vedle, no. O pár centimetrů to proletělo hlavou. Já myslím, že daleko neuteče. Protože s prostřelenou hlavou, myslím, asi nebude dlouho žít. Teda ale ty hory, panečku, to je ono. To mám rád. A ten sníh ještě tady tento krásně oživí. No, tak... Tahle hra je opravdu... to se mě na ní líbí, že je pestrá. Ty lokace, i když jsou jenom čtyři, tak se dost zásadně od sebe lišej. A to je moc hezký, to je fajn, že to ten Caudron takhle pěkně pořešil. Akorát koukám, že ta krev teda není úplně dobře vidět. Na tom sněhu. Tak to tady je to nějaká jeskyně tam, nebo... Co pak to tam máme? To bude jenom nějaká... Aha, on běžel tady, zase zahnul. A on ještě nepadnul! Oje, tak to jsem myslel, že daleko neuteče. Fakt, že na tom sněhu ta krev není moc dobře vidět, ale... Člověk by čekal, že to bude vidět líp. Na bílým podkladu, ale ono ne. No a každopádně tamhle se nám za rohem něco hejbe. Tady jsme si ulovili ještě jednoho jelínka. Aha, teď spadnul. Teprve až teď ho to zranění dohnalo. Ty ale ty krásný hory. Ten sám zvědavý, co nás tady čeká v té mapě. Jaký zajímavý pohledy a... Aha, tady je nějaká řeka. Ale ať se koukám, jak se koukám, tak toho jelena ještě nevidím. No, tady nevím, co tady ta řeka vytejká takhle ze skály. Že by to byla nějaká punkva. Já to tady trošku omrknu. Že by to byla nějaká ta vyvěračka. Jak se říká mezi jeskyňářema. Je tady vytejká prostě podzemní řeka na povrch. Aha, tady seš. No, ale měl parušky, pěkný. Tak, no. No teda ale minus 75. Hele, tamhle. Tak to je naše kořist. To je naše kořist. Ten jde určitě teďka na borůvky nebo na něco. Jen aby nás nespatřil. Já si ho označím. Zatím nás nevidí. No, tak to je Média Grizzly. A ještě jsem se nepodíval. O, jaký mladý, 100 až 140 liber. No, hele, tady jsou nějaký borůvky, nebo co to tady je. Sem určitě on jde. On si jde dát ranní snídaní a já ho tady takhle trefím. Bych ho mohl dát možná na dálku, ne? To je úplně jednodušší. No, to jsem zvědavý. To taky bude vedle. Nebylo to úplně dokonalý. No, i když... No krásně, tak to jsme krásně pořešili, tenhle ten první úkol. Že jo? Už se začínám lepšit. Headshots are risky business. A shot to the vital organs of the body is always a safer, cleaner option. Zálesák Nailwyn se na starý kolena v závěru hry konečně naučí lovit. A už mu to půjde. Ne jako na začátku, v těch prvních videích to byla katastrofa, já to vím. Nemusíte mě to nikdo připomínat, to já to vím, že jsem byl amatér.
Ale už jsem se prostě vypracoval na lepšího lovce. No, za 300, no to není nic moc, ale budiš. Úkol splněn, to je hlavní. Tak to odentrujem a jdem dál. Času máme zatím dost. Tak co si dáme dál? Tady na to budeme potřebovat luk. Tak ten si zatím brát nebudem. Co máme tady? Tady budeme potřebovat tu vábničku na tohle jelena. A... 2 8 bodový. A tady budeme potřebovat brokovnici. No, tak co mám dát? Asi dáme toho s tou vábničkou, to by taky mohlo být nejjednodušší. Dáme si pěkně 15, tady za 15 000 tu vábničku. A jdem na ně. No, čas si dáme, jaký si dáme čas? No, necháme to na těch 7 hodinách, to asi úplně nejjednodušší. Ježiš, co to je tady? Co pak to tady máme? To je nějaká... Bude nějaká lesní lanovka, jak se používá při kácení. Hele, 6 a 6, to je dohromady 12, to by mohl být on. A ten za ním, ten má jenom 3-3. Takže tohle si označíme. A teď nám ještě pěkně kouká. Pic ho a je to. Jednoho bychom mohli mít. Uvidíme. No. No, a že by se trošku zahnula ta střela do mozku. Ajajaj, to bylo... Headshots are risky business. No ale už... Ten už daleko neuteče. No, takže, jak jsem chtěl říct, že když se kácí někde v takových těch divočinách, a to i u nás, tak se používají taky provizorní lesní lanovky pro dopravu dřeva. A to by mohlo být ono, tohle. To vede někde tamhle k moři, nebo co to tam je za to jezero nějaký horský. Jo, ale já jsem tady měl ulovit toho jelena, já jsem se vlastně nepodíval, jestli tam je nějak definovaný, ne, není. Je z nějaké vzdálenosti určité. Naštěstí ne. No, takže je fajn, že autoři občas do té mapy umístili nějaký takovýhle znaky civilizace nebo prostě osídlení. Jak jsem říkal, že mě to chybí, tak občas v těch mapách tady něco je, no. Ale ten útek je nějak daleko, to se mi nějak nelíbí. Přece to nebylo takovej. Když tam měl zásah přímo do lebky, to s tím nemůže běhat tak daleko, to mi nikdo neříká. Vy byste taky s prostřelenou hlavou nikam neutekli, já teda nevím, no. Hele, ale oni jsou tamhle. To bych mohl ještě dostat toho druhýho. Hele, a teď se vyplašili, protože ten jeden z toho stáda... Ten jeden z toho stáda tam lehnul na to zranění, no. Podlech k tomu zranění. Aha, a tady? To je 3-3, 3-3. To je málo, to je 6. Není tam ještě nějaký lepší? Který by nám pomohl splnit tenhle ten úkol? No, k tomu posedu se asi nemám šanci moc dostat, to je moc daleko. A oni by mě viděli. Ten má 3-3. Ten má taky 3-3. A to jsou laně. Takže tady v tom stádu to vypadá, že máme smůlu. Jo, ale... Tady bych taky měl sledovat tu krvavou stopu, že jo? Tamhle. Vy běžte, vy mě nezajímáte už. Utíkejte. Ne, to je málo, nebo bychom si jednoho mohli ulovit, hele, možná. Ať máme nějaký body navíc. Tyhle to zaměřování je občas fuška. Čekáme, trošku popoleze, on tam to plete ta tráva do toho, no. To mě jenom přeskočilo, ten kroužek, to se nepovede, no.
Ty jo. Tak tomu to proletělo mezi parohama. Jen si nejsem úplně jistý, jestli mě ho tohle toho jelena započítá, protože jsem na něj nepoužil vábničku. Tyjo, to jsou zvuky. To je, když někdo skřípe potom, tyjo, nech tam po tabuli, nebo já nevím. Jo, tam ten doběh až. Ajajaj. Aha, až tady je. No jo, toho jsme sundali blbě, no. No, prosím, no. Samozřejmě, že mě o to nezapočítalo. Ale to je fakt ale nějaký moře tady, člověče. To je zajímavý. Kdo ví, kde to může být, jako v reálu? Člověk to nezná v té Americe, tak nevím. Nic tu není nikde vidět, já se musím teda mrknout, mrknout do mapy. Kde by mohli někde bejt. Já budem potřebovat asi k tomu moři možná doběhnout, no já se nic dělat, tadyhle možná k tomu posedu a... Ještě přebijem a užijem si, jak se tahle ta zbraň přebíjí, to jsme ještě neviděli. Ty mrte. To jsou zvuky. Vlk. A jeden z 20. Mhm. Tak to bychom si taky mohli zastřílet tady po vlcích trošku. Protože, jak jste viděli, už se mě splnil. Ten bude moc blízko, já to vím, to už jsem zjistil, že... No, prosím. Takže mě to nezapočítalo, protože byl moc blízko. Tady on po mně bude chtít, abych střílel na větší vzdálenosti. To si splním asi někdy mimo záznam, ale když se naskytne příležitost, tak občas bychom mohli, no, si nějakýho střelit. Stejně tak králíka, ale když tam já nevím přesně jaký... Hele, tamhle, to bude ta stanice té lanovky určitě. Bejvalej. Nevím, jestli se tam dá dostat. Je pak jaž ten posed. Ale tam se něco hejbalo určitě. Aha, tam je něco. Tam jsou. No jo, ale teď mě fouká blbej vítr, to není dobrý. Tady z té strany. Tam za tou skálou ale něco je. Aha. To je nějaká laň zase. Tyjo, to je... To je... To jsou zvuky teda. Už berou roha. Už berou roha. No tak ten úkol asi nebude úplně jednoduchý. Já to zkusím asi. Ojej. Fouká nám blbej vítr, no. A oni utíkají furt, ty mede. Aha, tam je dole někde. Dobře, za tou skálou někde.
Že jdu z blbýho směru větru zrovna. Kdyby tady byla nějaká ta strž? Že by byly tady mezi těma skalama? Tamhle až. To by byla blbá, kdyby mě neviděla. A že mě necítí, no cítí, no, to je jasný, pojď, jak se naklání. Na mě... Já jsem dal o sobě akorát vědět a to je jasný, to zdrhne. A už zdrá. No, tak to nebude jen tak. Ale to tak bývá vždycky, že člověk jak přejde do nové mapy, tak než se tady s tím prostředím seznámí, tak to chvíli trvá, no. To se nedá nic dělat, to mě asi tady ze začátku trošku... to nepůjde, no. Nedá se nic dělat. No, tyjo, ale jak tady, jak to má velký to, velký rozptyl ten... to, co tady vy to produkuju za pach, ježiš, ta mapa se nějak takhle úplně... Aha, tyjo. No jo, to jsou ty údolí různý. Tady něco je, to bude asi horní stanice té lanovky, tam bych si tipnul. Jasně. Tak kam pak bych ještě mohl jít, ty mere, to nevidím dobře zrovna. Přesunem se asi tamhle nahoru. Jo, ale pozor, já mám jenom dva náboje. Takže žádný střílení, co nás napadne. Jestli chcem splnit tenhle úkol, tak budu muset být poněkud opatrnější. To by nebylo dobrý, kdyby nám došly náboje. Ale mně se zdá, že tady něco někde, tamhle je. Tamhle. To je zase laň. To se trošku nepovedlo. Vyprodukoval takový divný zvuk. Že asi nevědí, co si oni o tom myslet. Teď akorát se mě to, akorát se mě vyrušil a jsou v pozoru, no. Ale jak čuchat, jo. Mě zajímalo, co je to tady dole. Tam něco je někde za tou houštinou a... Ta, ono se to přesouvá tady? Aha, tamhle. To je samice. Na už mě viděj. Zatím je to zeleným, ale nevidím to druhý zvíře, ještě tady bylo někde nějaký. Aha, tam něco. Oni nemají samce u sebe. Aj, aj, aj. Jo, tak tohle nevypadá vůbec nadějně. Tam je furt ta laň, že jo? To je mně jasný. Na nic, kašlem na to a vydáme se nahoru.
Jo, ten stožár dostal zabrat. Evidentně. No, tak tohle to nebude jen tak teda, to jsem si myslel, že to... Že to bude lepší. Že už se zlepšuju. Tam něco je. Já bych potřeboval najít samce, no, jelena. Nějakýho... vůdce stáda. Tam je nějaký paroháč, ale nějaký velký. Jenomže mě utíká někde do houští. A zas mám blbej vítr, je to možný. No, tohle nevidím moc nadějně, protože by museli být blbí, aby mě nespozorovali. Aha, tyjo, tamhle. To bude nějaký. Možná nějaký důl nebo něco, to by taky mohlo být, nějaký zlatý důl. Proč se tady plížím takhle, když tady nic není, kurňa? Ajajajaj, 3 hodiny. A já nemám ještě ani jednu kořist. A kam se mám ještě přesunout? Ajajajaj. No, možná sem někde. Je tady moc houští, no. Člověk blbě vidí tadyhle. Kde by něco mohlo být? No, pěkně. To je, tyjo. Budova jak... Kdo ví, co to bylo. Jo, tady po pravé straně by měli být, no a tady nejsou. No. To bych se divil, kdyby tady byli. Škoda, že se nahoru do té budovy nedá dostat. Tam to je obšancovaný, to je jasný, no. Tam se nedostanem. Docela by mě to tam zajímalo. Trošku nějaký prozkoumávání by mě tady docela... Bych tady docela uvítal. Je něco opuštěného. A tam by mohlo být zajímavých věcí. No, nedá se nic dělat. Jo, jak to mám projít tím křovým. Já je nevidím a oni vidějí mě, no je to možný. Je tohle to možný. Ne, oni žijou v takových houštinách, to je jasný, no. Tam se jen tak nedostanu. Hele, letéhle to by možná mohlo... Tamhle někde k té řece. Hej, celkem je docela vidět na velký vzdálenosti. Takže by nemusel být problém je střelit na dálku. Stejně jako v té předchozí lokaci, kde jsme si taky občas zastříleli a zahráli na snajpery. Jsme mohli krásně střílet na dálku. No, tady je skrýš, jenže ona je otočena na druhou stranu, to není pro tuhletu.
Ano, já už jsem si říkal, kde jsou. Tady jsou lišky. Pěkně, bere roha. A něco tam je a liška je tam běží varovat, já už to vidím. Možná... No to snad ne. To nemohli vidět, ne? Aha, tamhle. Ale to není to, co máme ulovit, to ne. Nebo je? Já nebudu váhat a střílím. Není na co čekat. Krásný zásah, jenomže to určitě je to zvíře, který se nedá zastřelit. Nevím, co to tady teďka ukazuje. trošku bug. Double long shot. Excellent shot placement. Aha, oni tam... Too much hunting here recently. You should try your luck somewhere else. Oni tam byli s nima i... S nima i tyhle ctity. To byly dva druhy jelenů a takhle byli spolu na, u toho u řeky. No tak to jsem to trošku pohnojil, protože... Protože teďka nemám munici, mám jeden náboj. A mám ulovit, no. Jo, a počká, to jsem zapomněl, že jsem mám ulovit osmibodovýho. No jasně, no. Ani jednoho zatím nemám. No, tak tenhle ten úkol asi nedám. Jo, tamhle je. Tenhle ten úkol se asi nepodaří. Protože jestli mě ho to nezapočítá, jakože mě ho určitě nezapočítá, tak... Už nemá cenu v něm pokračovat. 1200, no krásná rána to byla, no, ale byla mě toho vypatný. Tak se nedá nic dělat. Tak to tady aspoň trošku omrknem. Jestli tady něco není zajímavého. On nám stejně za chvíli uteče čas. Máme ještě jeden náboj, tak bychom ještě mohli střelit nějaký zvíře, ale nevím, jestli tady někde něco cestou potkám. Jenom čtyřbodovej. Tam jich víc není. Max, si aspoň natrénujem střelbu. A opravdu tady nic. Až co to tady je za ptáka? No, si natrénujem střelbu. Stejně máme poslední náboj. On se zrovna otočil. Jo, to je na 350 jardů, to snad ne. Já mu vlastně ten mozek nezasáhnu, ale zasáhnul jsem aspoň páteř. Takže tam by mohl lehnout na místě. Nemusel bych ho stopovat, no. Výborně. Tak to se celkem povedlo, já už jsem bez munice, nedá se nic dělat, tadyhle ta speciální munice je jaksi je pomálu vždycky. Tři náboje, není to nějaká asi velice drahá munice, že si ji bere tak málo vždycky. Tak aspoň budou nějaký bodíky navíc, za tohle by mohlo být docela dost, no 900, to jde. No a co dál? Čas nám ještě nevypršel. Co je tady všechno dá se ještě tamhle někde? Jo, do toho lesa se dá jít tady. Aha, tak se to dá celý obejít. No. No. Asi to tady spíš ukončím, protože nemá cenu tady běhat.
po lese, když stejně nemáme co zastřelit. Takže tu tady to ukončím. Máme aspoň 2025 bodů, se nám přičetlo do banku. No a co, jsme si mohli zkusit něco jiného pro změnu. Tady budeme potřebovat kladkovej luk, tady brokovnici. Tohle je ten úkol, co jsme teďka dělali. Tady budeme potřebovat zase luk. Ach, možná jsme mohli zkusit to, nebo že bych si zkusil koupit tuhle tu zbraň. S tou by mohla být docela sranda, co? Mě zajímalo, můžu já s ní splnit nějaký tenhle ten úkol? Nemůžu. Ale příště si ji zkusíme, to je jako jednoznačně. Tak to si necháme na příště. Tak si vezmeme kladkový luk. Tomu si tady vezmeme ještě pár šipů navíc. A dva, jo, no tak to. Ale tady potřebuju 600. Jak to, že mě to tady nepíše, že to nemám? Na to potřebuju tohleto, aha. Jo, tak jo, budeme 14 těch šípů, no tak to. Uvidíme. Dva jeleny, dobře, tak jo. Tak to ještě zkusíme na závěr tohodle videa, jestli se nám podaří aspoň tohleto. Takže se neří zorientuju, kde to jsme. Jo, to jsou bažanti. Kdyby tady možná. Za mnou. Jste tam někde? Tady mě vadí ty houštiny, to je fakt přesně není vidět. A člověk má pak problém zamířit. Nevypadá to, že by tady něco bylo. Nic, to nemá cenu sem chodit. Tak je počkej, kolik pak máme hodin? Nějakých 8 hodin. Takže oni budou na pastvě. Tak to jsme mohli dát a jít sem tímhletím směrem. Ten luk je taky parádní, ale moc ho nepoužívám, já vím. Jak jsem říkal, tak já mám radši ty střelné zbraně, když už si mám teda vybrat. Já vím, že s lukem je to asi daleko jednodušší. Co se týče, protože je střelbou nevyplašíte. Takže co to tu máme? Female, to je jasný, to je samice a tady je. Jenomže fouká blbej vítr, že jo? A tady si nemůžu přiblížit, nedá se nic dělat. To jsem zvědavý. Tyjo, to je šíp, tak tohle tímhle bych nechtěl dostat. Jak ztrácel rychlost. Jo, pomalu. Já z žaludek, ach jo. Já si nevydělám žádný body navíc, to je hrůza. No, ale ještě jsem zasáhl levou plíci. Ještě to škrtlo někdo. Jo, to má průraznost docela silnou. Aha, takhle ze šikma jsem Já jsem se chtěl mrknout tady, jestli něco náhodou není. Že oni se přesouvají na ty pastviny. By tam teoreticky dole něco mohlo být? Vlka běží mě naproti, to je hruza. To ještě někde dole u moře? Je to možný? Já jsem ještě u toho moře nebyl, tyva. To tady furt obcházím. Aha, to je tady. Já oni chodí sem takhle na pastu. Jenže tady nejsou, to je jasný. Tyjo, a ten sníh.
Paráda. Ani jsem si nevšiml, co tam je za ty vedlejší úkoly, jestli tam je taky i střelit vlka šípem. Několik vlků, tak to nevím. Každopádně, teď se pokusíme vystopovat toho jednoho jelena. Jestli se nám to podaří. Ale určitě jo. A s trochou štěstí pak ještě dáme druhýho a budeme mít splněno. No a potom zásahu do toho žaludku, jestli ta krev taková růžová, to je zajímavý, no. To se smíchá ta krev prostě asi s těma... Aha, tady je. S těma žaludečníma šťávama, nebo já nevím. No, minus 100, ale 200 za to, takže 300. Ještě jedno bych potřeboval. Jednou to krásně započítalo. A tadyhle se něco hejbalo nahoře. Aj. Už jsme zase u té lanovky. Támhle jste, jo. To je hodně vyplašená, to nevidím moc dobře. Ale to budou stejně bez tak tamty, co o mě utekli. Když jsem střelil toho jelena. A tam asi už i další jelen nebyl, se obávám. A potvora mě furt vidí. Ale už mě nevidí. No, vidí, no, ale ne to, neznervozňuje jí to úplně tak hodně. Si asi říká, co se tady blbnu, co tady lezu v trávě. Poset na dosah, ale... Ale musím počkat. Tak přežvikuje. No jo, ty, ale tam je určitě jenom jedna laň, ty, já tady plazím zbytečně. A nevypadá, že by se sklidnila. Jenže on tam je fakt asi sama. To nemá cenu tady na ten poset vůbec vylejzat. Ne, budeme po se chvilku počkat, jestli se sklidní nebo ne, ale... No, tady v té lokaci to bude trošku náročnější, to jsem si myslel, že to bude jednodušší. Už se sklidňuje. Už není tak vystresovaná. No tak, už by to tady mohlo někdy ukázat, že bych se mohl vyšplhat na posed. Tam je fakt jenom jeden. Jedna laň. No, zkusíme vábničku. No, tady to nevidím moc nadějně, tady je jenom laň, to je k nám zbytečný. Tak kam bychom se mohli ještě přesunout? Někde na nějakou pastvu, a to je až tadyhle. Takže možná... Tady není žádný vhodný ten, kudy na posed, který by tam krásně nějak rozumně viděl. Tady jsme to mohli obejít tadyhle. A jo, zdrhej, no, zdrhej. Jo, tady už je to vysoko v horách, tady už ty smrky jsou takový oškubaný. Je to člověk to. Je to krásně jako, že opravdu to odpovídá. Ta příroda nebo ta vegetace.
Tyhle, ten to dostal. No jo. Takže se nedají ty šipy sbírat zase. Každopádně žádný úkol se nám tím nesplnil, takže to asi nemáme za úkol. Střílet do králíku pomocí luku. Máme ještě 11 šípů, máme toho dost. Kdyby se nám nepoštěstilo někde narazit na nějakého pěknýho jelena. Široko daleko nic. To je teda. Člověk se tady naběhá. No tak. Zpátky do mapy. Já jsem se vlastně chtěl přesunout. Já jsem se chtěl přesunout sem. Tam to bude jako a končit. Aha. To jsme tady u toho, to si pamatuju. Ale vidím tady velký kulový. Není tady nic. Nic tu není. A nebo jo? Aha. Tak to půjdem popatrnějc. Vítr nám fouká dobrý. To jsem si to krásně to obešel. Aha, tamhle je. Je něco, ale to je... To je samice, každopádně asi označím, ať vím, v jakým stavu jsou. Jestli už mě zpozorovali nebo ne. Ale zase vypadá jenom na jednu samici, je to možný? O mě řekněte, že tady není ten nějaký jelen s ní. A ona se přesouvá, to je háj. 3 hodiny ještě mě zbývají. No tak kurňa, toto nedám, nebo co? To jsem takový matlák zase. Já než se tam doplížím, to je hrozný. Tady to asi zabavím, tady to nemá cenu, půjdem dál. Tam je řeka dole, aha. No nic, proběhneme se. Někde tam přece musí být, to mě nikdo nevykládejte, že tady na celé mapě byl akorát jeden jelen, to ne. Tady někde musí být. To je tamhle ten posed. Za těma stromama. Jo, tady je řeka. Jo, kam jsem to vlastně chtěl jít? Sem, ne? Abych měl rozhled. Aha. Abych to takhle obešel pěkně. No nic, já se nic, já musíme si smočit nohy. Aha, tam něco je. Tam je něco po levé straně, tam by to mohlo být z posedu docela vidět. Vybili nahoře na kopečku. No, já nevidím nic tady teda. Hele, ale tamhle. Jo, ale to je ten černoocasý jelen. Aha, no to je tamto, no to je jasný. Mám to zvířátko.
oni se zase přesouvají, to je hrozný, ty se tak rychle přesouvají, že ztrácí člověk úplně přehled. Tady podle mě nahoře něco bylo. Tam jste mohli předtím vidět ty kroužky. A už to tady není. Aha, tohle. Pozor, pozor, tamhle nám něco jde. Je samice a samce nemá zase. Co je to dáme vzadu? Ale něco tady furt ještě bylo, něco tam... Něco tam někde šustí. Já ho slyším normálně. Jak tady někde chodí. Aha. Hele, hele, tady je. Ještě je zase samice, je to možný. Mě ještě nevycítila. Jedna samice, druhá samice. A jelen nikde? Je to možný? Já mám smůlu. Tam ale dole něco bylo taky. To omrknem. Tam je ta jedna samice a možná tam bude i... samec, tak uvidíme. Třeba bych jednoho ulovit. Ježišmaré, to je to možný? To jsou samý laně. No tyjo, tady pět jich je. Pět? No to snad... Ježíš Maria, mám já to takovou smůlu? Je to možný? No, dvě hodiny, no. Já se z toho... No, oni žijou asi odděleně, to vypadá. Nebo já nevím. Jo, myslím, že bych ho sundal na dálku? To asi není moc pravděpodobný, co? Zdrhejte, no, zdrhejte. Je, no tak tohle to je teda smůla. A tam ty byly někde za kopcem tamhle, že jo? Nás teďka nemuseli slyšet, takže... s trochou štěstí. Vítr taky fouká úplně skvělej. No to jsem zvědavej, držte mě palce. Ať tam je nějaký ten jelen. Teda jelen by tam měl být, protože jsem ho viděl dalekohledem. Krásný. Úplně ideální. Double long shot. Myslíte, že bude? Nebude. Ajajaj. To snad. No a jedna, ale jo, tak jsme mu chytli plíci a taky levou. Takže bude double long. A ještě vyjde ven. No, pěkně. No, neutíkej, stejně to máš spočítaný. Ale jestli mi ho to nezapočítá, tak mě to naštve teda. Tak, tyhle se tam... nějaký kotou tam udělal úplnej. Aha, tady je. No. Za 1200, tak to bylo dobrý. No a máme splněno. Tak, to je akorát nakonec tohletoho videa.
No, tak jsme si omrkli krásně novou lokaci, horskou. Docela jsme si to tady užili. Já teďka koukám, jak to tady je, to, tady vůbec není zakreslený to moře někde. Tady je akorát nějaký jezero, no. Každopádně, tady už jsem otevřel nějaký příběhový úkol. Ale to si dáme až v příštím videu. Já vám tímto děkuju za pozornost, že jste vydrželi u dalšího videa. Tentokrát to bylo trošku slabší, moc se mě nedařilo, ale vlastně je to nová lokace, člověk se s tím musí nejdřív seznámit. No a uvidíme, jak se bude dařit příště. No, neslibuju, že to bude lepší, ale snad to nebude úplná hrozná kravina, tak uvidíme. Takže ještě jednou díky, lovu zdar a příště se ať se tady zase všichni sejdeme. Čau.